Do Frankfurtu se jezdí za obchodem, do Frankfurtu se jezdí na veletrhy, ne na knižní, do Frankfurtu se jezdí za uměním. Vedlejší galerie Schirn Kunsthalle nabízí vždycky exkluzivní nabídky ne německého umění, ale světového umění. A do Frankfurtu se jezdí také za fotografií. To už je delší dobu známé a proto je velkou příležitostí pro Institut tvůrčí fotografie v Opavě představit se v centru Frankfurtu v úžasné galerii fotografie Forum Frankfurt. Vybrali jsme pro tento účel s Ondřejem Durčákem a s Václavem Podestátem práce 11 autorů, kteří reprezentují různé styly a i různé generace, i různé národnosti našich studentů, ale mají leco společného, převládá tady takový ten motiv autoreflexe, intimity, rodiny a jsme rádi, že vlastně výstava potrvá celé 4 měsíce. We call this exhibition Close-up, Nasichten, and I think it gives an excellent overview of the richness of what the OPAVA School in the last 25, 26, 27 years has reached in photography. The school is quite well known throughout Eastern Europe, has supported and brought in many new visions of photographic arts. The OPAVA School, I think through its long-standing and diversity of teachers, whether they have experience in reportage or in studio photography and portraiture or in conceptual photography, we have a wonderful selection of contemporary artists that are working very personal to create their own voice in photography. Kromě fotografií studentů, 11 studentů institutu, vystavujeme také projekci, bezmála půlhodinovou, a také katalogy pedagogů institutu a studentů institutu tvůrčí fotografie.